Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Tom Clancy's The Division 2. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Že máme tady Jeffersonovo obchodní středisko. Well. Jdeme se podívat, co tam bude. Mlha tady, mlha tam. No jo, no. Znovu v ulici. Hell yeah. Tak ale sprintujeme. Vysílání propagandy, ale... Jako... Jasný, agenti, jak v jedničce. Teenage John a Spider. Tak Cloudu 0,40. Aha. My lidi chtěli šretofly. A ty, OK, to už tam bylo. Dobře. Propagandy. Dogo. Kampak. Start enjoying the little time you have left on this world. There are plenty of hidden pleasures on offer. The hyenas can show you where to find them. Tak, pojď, dávaj. Vložit ukořistěný klíč. Tak a jedeme dále. Mhm. No vid.
To bylo? Ještě zajistit oblast. Dělání obnoveno. Jaký goodies? Chtěl jsem se podívat, jestli tam někde bude něco s tím agentem, ale... To je zase vysílání, to nic. Ano, že bych dal ty vysílací body. A může být... Na obchodě, jak můžu jít klidně příště. Já trošku snížit tu propagandu, to nevím, že by bylo vědět, co je tady toto. Jaká propaganda na ulicích. Já jsem tam měl to echo a nevšiml jsem, že by bylo někde dál. Nenalezena žádná hrozba. Já bych řekl, že nějaká bude. Tu padej do ukrytu. Bojení. Taky podpálený vrak. Pěkně no. A tady je. To je trochu větší vysílací bod. Zavlat spojence v blízkosti a ne. Ten otazník nyní. Jo, to bude ne, neznámá aktivita, aha. Detected. Nearby location guarded by hostiles. Vojenci přijdou na světlici, což nech. Lepší batoh. Jiné barvy. A větší účinnost zbraní, takže to je plus. Nemá to mají nějakou lepší gunu. Ne, dává to horší. Takže... Ale jednoduše, když to dej složitě, že ano. Ježiš, granát. Co ty tu chceš?
Dneska jsem ti tam zachránil v prdel, jako nemusel jsem schodit. To si určitě vezmu. Oh shit. Pane, od toho kulometu. Brnění. A ne, nic nebude. The minus. Control point secured. Well done. Bubble. Detected. Nearby location guarded by hostiles. Kolik je tu kukuli? Doplň zásoby. Moje nyní. Nelze vystřelit světlici. Jo, nechci vystřelit světlici. To je místo demolice, ha. Tady stejně musím, jasný. Tam je zbraň 2. Jasný, lidi, no. Světlice je nutnost pro obsazení. Tak, ještě něco? Jo tak, těch 200 metrů jsou ty posily, co mají dojít, aha. Jo. On má našou... Menár mi v tomhle případě nehrozí. No jo. To je všechno? Někde něco ještě? Někdo? Ne? Aha, obsazeno místo demolice. Moje nyní. Zásob označená, ok, moje nyní. A darovat vše, nemám nic.
Linka. Karbonát, uhlíková vlákna. Já to jsou ty balíčky, že jsou nahoře. Tam balíčky, tady munice. Imunice. Vypadá jo takto první bod. No já se podívám sem, co to je. Ta neznámá aktivita, místnost se zásobami, to je nahoře. Až co tam máme? Z těch místnostech bývá solidní ještě vybrakovat. Víš, všechno beru. Dá, noc dál. Hostile broadcast picked up. Tak. Pryč odsud. Vyšilovat tím kvalitnější gí. Bismarck, děkuji za follow, vítej. Uvidíme, no. Co to přidá, nepřidá, ale jo. Lepší pouzdro. Poň. Co málo. Není nic. Lepší něco než nic. Munice by byla dost. Všechno. Vidíte, jsem nečekal, že to jsou tito hlídkující. Je tam i další otazník. Ajajaj. Nevím, jak jsem tam přepl ty elektrické náboje. Bedny. Moje nyní. Bedinka. No. Je počkej lepší pistole, ale... Tak to dávaj sem. Být všechno. Jota z nich zmizel. To bylo všechno.
mapu ještě něco. A to zmizelo. Bož. Tak, pojď. Tam máš ten otazník. To se mi nezobrazilo, jsem byl na špatné straně. A bylo to daleko, ale... Bude z toho něco? Jen to šťavnatý. Tu aktivitu. To je zase nějaká pouliční červátka. To je sranda, když ta pistole má pomalej větší damage než ten samopal, no. Lootu a lootu, ale... Moc blízko, ale nevadí. Moje nyní. Dobře, a... Tady je bedna s vybavením. Perimetr zajištěn, a... To je všechno? Surovinový uzel. I tady nějaký... A voda. Aha. Dobře. Je tady něco? Někde?
Já. Lo. Gablík. Je přede mnou jeden gablík utíká. Jalová lepka, dávaj. Database match. Item of interest detected. Rychlý jando. Druhý jando. Ale další otazník. Toho je tam těch drobných záležitostí. Electronic device detected. Je dole. Když ty budou. Ahoj. Na to si píš. Tupí a tupější, no. Když to tam hodí a oni začnou přelézat, jak kdyby se nechumelilo. Pěkné. Aha. Něco pěkný, jo? A. Doudek. Čtit. Pracovní buty béžové, no tak jde. Bude samopal brokovnice. Kde to obsazuje? Mezi sebou dvě různé sorty na máku. Proč ne? Vody.
medication. I doubt there's a lot of asthmatics around anymore. Wait, I got an idea. Call Jay over here. What for? I'm betting he can rig this box so it'll blow the fuck out of anyone who tries to pick it up. Oh, that's cold. Hey, Jay! Come over here a minute. Dazniček je tady. Tady to se mrdí. Tím plynem. Tyry hrozby. Pojďme na to. Na redukci. Otázka je, odkud to poběží. Autorizace. No zrovna z toho neřádna co nejdál padne. Jaj. Tak, dávaj. Nábe do sample. Aha. To se dá. On popi, vítej. Vítej. Tak, hoši. Víte, co to je? Ne? Ale udělalo to bum, co? Hehe. Lítka. Tady ti arbiter, jak jsi říkal, že musíš mít všechny mise a chybě lítit na Zermanu. Vidíš. I možnost vysílání obnoveno. Jedný dýchací maska. Tu máme novýho. Nic. O. No spíš ta stabilita přes takhle zhrdina. Majo nasazenou, majo nasazenou.
Tohle dvě měníme tady za té kadence a zásobník je větší. To učit. Činnost je větší. Hlavní mise je trošku mínus. No. Aspoň se podívám zase zpátky do toho bílého domu. Tady touto stranou. Po New Warrior a Zerban Questu jsou úplně znechucený. Teď až tak nebavili, jo, ty questy. Jsem jeho cesty pravíte. Přátelský vůdce, žer granát. Bych řekl, že nepřátelský luce to má za sebou. Bylo vidět, že jsou dělané hodně na sílu ty questy, dáš si pární pauzu od Warframe, chápu, plně chápu. Do toho něco moc přidali, moc si s tím nelamali hlavu, aby lidem něco hodili. Jo. No bohužel jsou ty poslední questy takové, tam je hlavně jiný vývojář těch questů. Ten, co to vymýšlí. Takže je to bohužel i podle toho poznat. Že už to není ono, to co to bývalo. Reinforcements en route. Incoming hostiles detected. Tak jo, s kama půjdou venomáci. Tam jsou daleko. Aha, tam jsou. Rychle sebrat. A jsem trošku vysypal. Lepší barva. Přátelské posily 109 metrů. Aha. Kamion tady s tím rtačákem. Pěkně. Točí na kontrolní bod, no, tak když se sem plouží.
Obsazeno spadlé jeřáby. Ej. Supply room access unlocked. We're doing great. Co potřebuješ? Já nechci darovat vše. Já chci jenom tu vodu. Tak uvidíme, co z toho bude. Zkušenosti nějaké. Inventář plný, tak ukaž. Černatý Luťando. Všechno. Jdeme na ty lůdky. Dámy a pánové, tady je aktuálně často zapíchnout pro dnešek, takže doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.